tam hezký ty lavičky s tím výhledem. Kde tam to stojí? Tam do něho jdu. Krásný, no. Tady už bydlíme po pravý straně. To je teplý jak předtím, jo? Není to tolik teplý, je to akorát. Těžký trekaři. No. Tam ještě ty děti nosily ty nápoje, hele. Tady je odchod na trek. Hůru do pralesa. Jste kouzelníci, kudy jste šli? To modrý. Jo. Vy jste přišli teda i nudy. Ona tam byla, je ta odmačka. Dokonce i lana. Dele. Máš mačetu? Máš mačetu?
Takže se vynoří za tím stromem a někde tamhle. Jestli to je teda ono, jestli to nejsou Vietnamci. Tady už je to taková džungle, jak má být. Už to napadá někam tak. Tak ukaž, jestli si Tarzan vybral dobře. Co? Ukaž, jestli si Tarzan vybral dobře. Jsme tam. Kde mě nebude přístupová cesta, ne? Co? Kde se mě zepadá. Já ho nevidím. Tak. Je tamhle. Jdeš na skluzavku, jo? Je tam taky bazén vzadu? Řežou. To se váří už dlouho.